Oh, oh. Není šance. Mají provodku? No, nevím, počkáme chvilku ještě, ale vypadá to, že spíš asi jo. Tak to bude maso, ale kámo. To bude maso. A opatrně. Za mě jakoby velký tak ne, ale jede si kam chce. No tak. On si vyskočí za chvilku. Už je nahoru, ne? Za chvilku vyskočí nahoru. Macha. Já už jde. No. Nabírá rychlost. Nechci to moc říct, ale. No, pomohli, snažili se nechám. Tyhle těžby to byla ta víza. Wow, to pomohlo, No. Ty otočí za chvilku, počkej. Ta víza, ale 15 stupňů. no jo. Ještě vyjáme. Mohla by. Jo, ale. Ty vole. To je víza, kámo. Máš tu vízu. Máš tu vízu. To je super. Celý venku. Na vízu! Ale, no tak já jsem obětuju. Ještě bojuje, ještě bojuje. No jo. Ty vole, ta je, kámo. Ta je, ty vole. Hele, to máš tu velkou. Ty jsi borec. Pojď, pojď, pojď. Pičo. Pojď, pojď, pojď. Pomalu, pomalu. Zvedni hlavu, zvedni hlavu. Ty vole, to mají podběrák.